Tady totiž kdo negriluje, jako by nebyl. Braai, jak se tomu říká, je tak samozřejmou součástí života, že se o tom píše v kdekterém průvodci. Braaiování. Česky bychom řekli grilování, ale braaiování má taky trošičku hlubší význam. Je totiž národní sport v Jižní Africe. Kdo nebraaiuje, je vyřazen ze společnosti, sociálně izolován a nepatří mezi pravé Jihoafričany. My se tu chceme cítit jako doma. Tak pojďme na to. Masíčko na stádium Rare máme. Jižní Afrika prostě žije. Nápad starého pana Krugera se ujal. Za víc než 120 let se ukázalo, že to byl krok správným směrem. Dnes už si nikdo neklepá na čelo a nediví se, že se tu zvířata neloví a lidé se na ně jenom dívají. Park se proměnil. Zvětšil se a stal se legendou. A už dávno není jenom o zvířatech. Najdete tu místa spjatá s historií, a to nejen s historií domorodých kmenů, třeba jako kopec Masoriny, ale také s dějinami pronikání bílých osadníků a lovců. Například slavný pes Jock, s nímž sir Percy Fitzpatrick podnikal cesty v 80. letech 19. století. No a slavný Jock of the Bushveld, asi nejslavnější pes Afriky, se narodil právě na tomhle místě. Na jihu současného Krugerova parku. Jedním z přírodních divů, který byste si rozhodně neměli nechat ujít, je i nejjižněji rostoucí baobab Afriky. Strom, který pravděpodobně pamatuje příchod Slovanů do naší vlasti. A jsou tu i jiná lákadla. Muzeum slonů v kempu Letaba, kde se o těchto báječných zvířatech dozvíte první poslední. A prohlédnout si budete moci taky opravdu velké sloní trofeje. A jestli můžu doporučit, zkuste strávit noc na posedu u napajedla. Říká se tady tomu hide. A ten zážitek je opravdu neopakovatelný. Já vím, že za mě vidíte jenom temnou siluetu, ale to vůbec nevadí. Ať strávíte v nejstarším parku Afriky den, týden nebo dva, vždycky to bude málo. Jestli ale mohu doporučit, dejte mu aspoň týden a projeďte ho od jihu k severu. Rozhodně nebudete litovat. Je 5 hodin ráno, chystám se na svoji další cestu parkem. Tak mi držte palce, ať potkám něco zajímavého. No a už začněte balit na svoji vlastní výpravu.